Takže já vás zdravím u prvního videa z Minecraftu a dneska je to z Quaplay a na minihru Bedwars, ale nejsem tady sám, jsem tady s Floxikem. Čus! A dáme si jednu hru a je to. Takže tak, pokusíme se to nějak tryhardit nebo něco, ale musíme pohnout, nebo prostě to nějak. Jo, starting, letím tě. Tak. Jo, tady jsou. Tak, a jdu hned na střed. Zatím běž, aby moje... Nebo nemám? Jo. Ale já mám málo bloků. Já už mám 9 jenom. Teď jdi. Ať to máme. Běž. Michlu, tady... Pardon, mě pípl mobil. Potřebuju ještě. Prosím. Aspoň jedný. Prosím. Jo. A jdu. Můžeš to když chceš zastavit, nebo rozbít, já nevím. Něco s tím udělej. Nic. Já trochu zastavím tu, jo. A blu. Postel. Střed. Jo, stavěl? Jo, stahuj. Pomoc. Jsou tam blučka. Jsou down. Já už ti jdu. Pardon, zase mi to. Mobil. People. Pomoc? No, potřeboval by jsem jídlo. Kup mi jídlo. Please. Jo, dík. Já jdu na střed. Ne, nechoď tam! Je tam! No, dobře. Ještě, že tak. Podkopej mi tu cestu. Nemám to. Pojď, kašli na střed. Teď. Už kašli na střed. Už máme nějaké věci. Pořádný. Zastav to, ale. Tak. Koupím si brnění. Budu rád za odběr a like. Jestli jste nedali odběr, tak prosím dejte. Budete hodně. Moc by jsem tam nechodil. Je tam nějaký. Tak. Koupíme si. Ti si tam dělají nějaký hradby, nebo já nevím, co to je. Tak, ti jsou down. Někdo po mně střílí, nebo se netrefil. Pojď zpátky. Bacha! Radko! Bacha!
Aha. Zdrhej! Se bojí? Tak mluv. Ty nemluvíš, že já Lučku? No. Ty čuruju celou dobu. Tam ještě nechodí. Down. Jdi. Bacha. Jde. Dobře jsem ti ho chytl. Nechoď pryč, jo. Já mám ještě na skrinčku. Tady máš goldy na zemi. Bacha, je tady redko. Aha, tak já jsem down. Málem. Pomoc, pomoc. Já jsem šel dom, já mám málo. Mám málo. Ach jo. No, super, teď jsem mám hodil držku. Do té tvoje pasti, nebo co to je? Zdrhej. Si koupím luk, jo? Můžu? Ej, Blučko se k nám. Pojď, dom. Mám pro tebe lukando. Nebo já ti ho dám tady, ha? Má luk? Nechoď tam. Mě tady necháš? Blučko ničí. Poslední. Jo, tak jdeme, jo. Máš trump? Hej, kamo, Tady ti pomoct. jestli máš trump? Ne, já nechci krev. Tak. Hej, zniču. Ale teď ne ještě. No, teď. A nech mi ho, please. Easy. Double pro mě. Druhej. Yes, takže se podívám, takže já se s váma loučím a čus!